Pane Okamuro, trošku z jiného soudku. My známe ode dneška jméno pravděpodobně budoucí předsedkyně sněmovny, Markety Pekarové Adamové. Víme, že ano, dostalo nabídku na dva posty ve vedení sněmovny. O vás řeč není. Nevadí vám to? Tak my máme první jednání zítra odpoledne. My samozřejmě budeme trvat na demokracii a na tom, aby respektovali ty všechny ty koalice a podobně demokratický princip, protože SPD volilo více než půl milionu voličů. A tyhle ty náznaky toho, že ty dvě koalice chtějí hodit do kanálu hlasy více než půl milionu voličů, to se mi opravdu nelíbí a já ty naše voliče budu samozřejmě hájit, protože... Tak co je ta demokracie tedy, když se to Prostě a jednoduše přepočteme, na co si myslíte, že máte nárok. No tak nárok nemá nikdo na nic, protože jsou nějaké sněmovní zvyklosti, pravidla a my hlavně trváme na tom, to nemá nikdo na nic nárok. Tak pak ale, by to ale, že je to v pořádku. Ale jedná se o to, že přeci bychom měli sít poměrné zastoupení. O to tady jde. No tak nárok není v jednacím řádu sněmovny, v zákonu v jednacím řádu sněmovny. Není řečeno nárok, že ta, která strana má mít tolik různých pozic. Tak, tak jinými slovy, cítíte říkáte. se, se poškozeni tím, a, že byste žádnou takovou Abych tedy upřesnil vaši otázku, jo. To, co bychom měli demokraticky stít, a to by mělo být tak. A my, a my to prosazujeme, je, abychom ctili poměrné zastoupení. To znamená, SPD volilo co 10% občanů České republiky. A pak když ta dvojkoalice zveřejní, že má mít místo předsedy sněmovny, například konkrétně třeba Piráti, kteří mají čtyři poslance, nebo předsedkyní sněmovny má být paní Pekarová, která má méně poslanců než SPD top 09. No tak tady evidentně vidíme, že to poměrné zastoupení není, to je přece jasné. A my bychom. No. Jediné, co Pojď chceme. Si... Že, a, ale já bych rád ještě řekl pár věk tomu. Proč? Protože když jste ve vedení, když máte poměrné zastoupení a máte zastoupení vedení sněmovny, a my jsme vůbec ve nemluvili, kdo by to měl případně být, kdyby, tako, krokům tako, k takovému kroku došlo, tak máte informace o tom, co se chystá na schůzích poslanecké sněmovny, co se chystá, jak tomu bude rozumíme. vývoj. A, a, proto, abychom kvalitně pracovali ve sněmovně, tak by měli i ostatní přeci kolegové připustit, že je potřeba demokratické. Pardon, možné. pane Okamuro, vy budete nějak hlasovat, zřejmě nová sněmovna bude. Kde muset se rozhodnout zda zvedne či nezvedne ruku pro článek 66, vy jste měl možnost do té zprávy nahlédnout zvednete ruku? Tak nejenom nahlédnout já ji tady mám u sebe, ale, ale mám tady u sebe tedy pro své použití. Co se týče toho, tak my jsme řekli naše stanovisko, že zaprvé. Uh, sněmovna se schází 8. listopadu, takže do té doby uh, v podstatě by bylo dobré, aby jsme si v tom okamžiku vyžádali nějaké uh, nové aktualizované stanovisko, jaký je ten zdravotní To si zřejmě vyžádá listopadu. Senát, aby mohl 5. listopadu no, hlasovat. No, oni jsou na tom jednání původně, když jsi, já jsem na tom jednání byl, tam se... Uh, původně předseda Senátu o, té, o tom, že by měl zájem o aktualizované stanovisko, tam nehovořil. To naopak vyplynulo z debaty. Na v každém případě my, už my, o tom později hovořil. My, proto mimoj... No, protože to byl výsledek toho jednání, protože jsem to tam například řekl já, ale řekli tam někteří další. A to znamená, my, my si myslím, že podíváme na to, jaký je aktuální stav. To je důležité. Já si myslím, že teď je předčasné hovořit v tuto chvíli, když máme čas stejně do 8. listopadu o tom, jakým způsobem to bude. Uvědomme si, že prezident republiky že to není nějaká, uh, nějaký, uh, nějaký člověk, o kterém můžeme rozhodovat mávnutím proutku. To určitě ne, protože ovolilo 2 miliony 800 tisíc lidí, je to uh, politik člověk, který byl volen největším počtem hlasů bez v historii České republiky. No, to je zvlášť zarážející, že existuje teorie, že by snad mohli rozhodovat o tom, co dělá a co říká no, pár lidí kolem něj. A já vám teďka na to odpovím, protože když vidím ty nedemokratické tendence, které tady byly naznačovány třeba v souvislosti uh, s vytváření orgánů sněmovny, tak já jsem právě na tom jednání dneska právě. Jsou to promiňte, ne demokratické nedemokratické tendence, když jste sám řekl, že to je. Já to tam do souvislosti. já to tam do souvislosti. A já jsem dneska na tom jednání právě řekl, že když tedy tyto dvě, dvě dva tyhle ty koaliční bloky zbaví prezidenta, by chtěli zbavit promocí, tak jaká je záruka, že kdyby se náhodou, já bych si přál u, uzdravení pana prezidenta, mu 77 let, tak určitě si všichni přejeme z lidského hlediska, aby se každému zlepšil zdravotní stráv, tak kdyby se ty pravomoce měly navrátit, tak jaká je záruka toho, že právě tyto dvě koalice to je a ta většina... V ústavě, ne, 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 to, právě není. To, pan to právě prezident není. se může odvolat k ústavnímu soudu, pane ale, ten ústavní soud rozhodl do 15 dnů předseduje pan Rychecký. Ten ústavní sou, který v tomto případě víte, bude rozhodovat uh, ve zvláštním režimu, aspoň tak jak nám tak. to řekli uh, ústavní to... právníci. Kamera bude muset odejít, proto já bych se ho ještě ráda zeptala. Víte, vy tady stavíte uh, do uh, situace koalice, ty, kteří přicházejí, že nejsou demokratičtí. Připadá vám ta situace více nebezpečná, než ta situace, kdy jsou pochybnosti o tom, kdo dnes ovládá pana prezidenta? No tak to je zase jiná věc, protože samozřejmě my jsme kritiky toho, že by ta informovanost ze strany kanceláře Pražského hradu měla být mnohem větší. I naši voliči by rádi věděli, i my, jaký je samozřejmě ta, jestli je teda pan prezident tuto chvíli, jí zdali tedy není způsobilý vykonat ústavní pravomoci, tak na jaký to dlouho případně. Mě jde Máte větší pochybnosti o tom, co chystá tedy dově příchozí vládní garnitura, anebo o tom, co se děje na hradě, protože tak ta otázka v tuto chvíli stojí? Tak z toho obavy z té nastávající garnitury pochopitelně mám, protože oni například v červenci 405 stran hlasovali proti zvyšování důchodů, tak to si myslím, že ty obavy mají důchodci. Ale já mám obavy samozřejmě i z toho, protože proto by bylo dobré v případě pana prezidenta, aby skutečně se tady ořejmil ten zdravotní stav. Uh, určitě by bylo dobré, uh, abychom byli obezřetní, protože nějaké rychlé odvolávání a podobně může eskalovat situaci tak, že více než 2 miliony lidí, 2,5 milionů lidí, co volilo pana prezidenta, tak může vzniknout i velké pnutí ve společnosti. proto Rozumím, ale vám na tom není nic podezřelého, nic divného, jak ta celá záležitost no, pana určitě... prezidenta šla, že někdo něco věděl, dokonce ani sami na hradě si mezi no, sebou nezdělili, to určitě... jaký zdravotní stav toho prezidenta To prezident Určitě podivné má? je, protože samozřejmě z toho dopisu pana profesora zaurala ředitele vojenské, vojenské nemocně vyplývá, že už informoval minulý týden ve středu uh, kancelář prezidenta republiky, konkrétně kanceláře o tom, o těch určitých zdravotních problémech. To všichni víme, uh, ale mimochodem jako, o tom věděl pan Minář, to, ale nevěděl o tom pan Indra, což je šéf odboru zahraničního, no já což je zvláštní věc. Není. Já nejsem kancelář prezidenta republiky. V každém případě si zaslouží kritiku to, a tady si myslím, že se shodujeme uh, ve směs, uh, že ta informovanost o tom, uh, o zdravotním stavu pana prezidenta, nikdo přeci nechce. Měs slyšet nějakou úplnou diagnózu, ale to, uh, zdali je schopen vykonávat ústavní pravomoci, pakli, že ne, jaký je ten horizont, A to jaká teď je pro tuto chvíli to tady... víme. A teď to víme, uh, no, Proto pro tuto chvíli. Máte to zprávu, tady jste říkali. Tady právě nejsou zodpovězené ty otázky třeba toho horizontu. Tam není napsáno, že... Není možno se navrátit k těm ústavním pravomocím. Tam je napsáno, že velká pravděpodobnost, že to nebude možné, ale to je tak A jediný. A proto citát, řekl Senát, že se to prověří ještě aktualizací té zprávy. To neřekl Senát, to jsme tam navrhli tři zástupci stran, byl jsem to já, byl to pan premiér, no a to, byl to pan šut, Jurečka. Tedy by jako, to mělo jo? být bezpečné. Ne, ne, na, na to jednání. Neřekl to Senát. Naopak tento návrh na tu aktualizaci zprávy dali zrovna zástupci sněmovny, nikoli v Senátu. Naopak ten Senát říkal, já nechci, jako bylo to interní jednání, ze Senátu to naopak nepadlo. Pa, padlo to sous pana Jurečky, to musím říct férově, ano, říkal to i paní říkal to byl já a říkal to pan premiér. A díky tomu se teda přiklonilo ten výsledný uh, výstup mediální byl, že se teda vyžádá ta aktualizační zpráva, takže nebyl to se byl to naopak zástupci sněmovny, který to vyžádali.